zdravím opět u farmingu. A mám tady nachystanou misi, řepku, protože už mám další měsíc, je květenec. Tady mi teďka přibyli hafoč melínu, protože jsem potřeboval med. Na výrobu medu nemám cukr, takže ještě jsem tady postavil ty lítací bzučky, takže to tady vyrábíme teďka. A jdu teda tady na tu 65 na řepku. To je jediné, co teďka můžu prakticky dělat, protože nic jiného tady na sklízení není. A normálně, co jsem zjistil po tom novým pači, a to tam ještě zaběhnu takhle na pokrm, tady jak mám ty louky, tak jsem tady teďka neřešil tady tyhle ten pahejl. A normálně tady, jak jsem upravoval ty kousky, co tady byly takový ty nezarostlý fleky, tak jsem si to tuškou bylo tím malováním všechno dokreslil, aby to bylo až k silnici a tady kolem těch polí. A potom pači normálně tady zůstala, jak je třeba tady tenhle ten kousek, takhle prázdný, tak ty kusy, co jsem opravil nebo si domaloval, tak všechny byly jenom prostě tady tahle staholá textura. Prostě tady nic nerostlo. S medcimi sebrali trávu. No a jsem se zase vypotil a jede se na tu řepu. Slow. Zase jsem něco chytil. Ty krásko nebeská. Ještě tam rychlost, tady má jenom 15, to bych dlouho čekal, než hrká. A hnojník už neteče, nepředtíká, co postavil, tak už když se přehondil, tak už to z něj nepadá ven. Říkal, že není v žádným zrcátku vidět.
nevím, po koliká ty si říkám, že tady u toho ještě si musím upravit ty brzdy, aby to líp brzdilo. Tolik úprav už se na tom case udělalo, ale na ty brzdy jsem se ještě nedostal. Vždycky na to nějak zapomenu. Nějakou blbostku jsem na tom vytvořil, ale prostě ty brzdy mi nějak vypadají v paměti. A když už jsem u těch brzd. Hovno se stane, když ještě jsem nezačal, když do nich rovnou skočím. Tak 13, dám to na 21 a teď ji zašlápnu, aby to mělo brzdit. Tak, podsouvnutí mu nechám, ty tři souvratě taky.
nazad. No a tady už vynechá, tak to neřeším, kde je té mise. Do megamarketu. Je to tady kousek, ten je tady. A roh tady jako takhle necháš, jo? No normálně už bych ho kousnul, ale je to mise, takže to neřeším. Daleko jako ještě od tebe. Thank you.
vykousal do mrtě, no. Kam ten... Tady se zase práší, tak to bude pika. Musím si upravit ty naháňky, ale zapomněl jsem, že jede Honzík. To už aby byl nahoře a otočil se, aby to přestalo blikat. Já jsem si říkal, sakra stojí. Tam měl ještě 10 000 na dodělání, že by tak rychle pokřoupal. Kdyby ta řepka musela být velká jak brambory, aby tak rychle udělal těch 10 000. Na druhou stranu, tak už to nevliká, jak ten prach přestal lítat přes ten display.
No a teď jsem si taky ještě vzpomněl, teď se stává, že lidi zapomínají, jakou mají hru. A stalo se, že mi přišel dotaz, ten jsem teda úplně zazděl, to jsem chtěl hned na začátku. Teďka, jak vyšli tady tenhle, samohybka na balíky. Já ho nemám aktivovaný, že? No já, tak já jsem to neaktivoval. Mám to sice stažený, nemám to aktivovaný. Když máte předplacenou tu hru, nebo koupenou za těch 70 eček, tak normálně se použije ten CD klíč té originální hry, jo, co byla ta předobjednávka. Tady se skočí do toho stahování, tady do tohohle portálu se zadá číslo, ten CD klíč té hry a normálně vlezete do toho portálu a tam ty DLCčka už jsou ke stažení. Ale pokud máte tu hru předobjednanou anebo potom ještě dokoupený zvlášť ten, co to tady bylo ještě, jak se tady dokupovalo zvlášť, to bylo, to nebyly DLCčka, to byly ty, že jo. Tady tenhle ten jeden rok té sezóny za těch 40 euro, pokud to někdo potom ještě dokupoval zvlášť, tak CD klíč, jo, tady vidět, co ta hra, co to teďka obsahuje ke stažení. Jo, takže tohle je ke stažení, to je teďka vydaný a na podzim, jak bude vycházet i tady tenhle, ta platinová edice, tak ta je taky součástí tady toho paku. Jo, já teďka už nevím, kdo to byl, ale na to, že má tenhle ten balík, tak kupoval tu kubotu. Zbytečně vyhodil peníze za tenhle pak, protože ten pak už měl zaplacený dávno. Jo, a ta kubota, kolik za 20 Eček vyhodil ten kluk. Jo, kdyby si uvědomil, že má ten season mod, teda tu roční předplacenou verzi, jo, takže tady to, co oni teďka vydají vlastně do konce roku, tak je to součástí ty předplacené hry nebo toho předplaceného za těch 40 euro. On je plnej, kluk. Já bych tam ten svůj CD klíč zadal, ale na tohle jsem zase na, když už je to video veřejný, tu ráno by byl veřejný i ten CD klíč a to by se mi mohlo krásně vymstít, takže prostě jenom musí stačit ta informace bez toho CD klíče. A prostě pokud je předobjednaná ta hra, že ta předobjednávka kompletní byla 70 Eček a potom tady ten za těch 40 ta roční sezóna, tak pokud to člověk má koupené, ať je to celek nebo takhle zvlášť, tak veškeré vydané věci, které oni vydají, jsou součástí tady toho. A pokud to není, tak si samozřejmě to DLCčko člověk potom musí dokoupit, jo.
začíná zase prášit do vody, tak to zase bude blikat. Thank you.
No, a hýbaj do marketu. Minul jsem to, doufám, ještě. Ne. Protože jako na takový minely, já jsem to odborník, specialista. Odborník specialista, odborník specialista a do marketu vezu super řepku. No, takže by měla být za super cenu. Je úžasný, jak na všechno máme odborníky, na všechno máme specialisty, všechno máme super, ale jsme v tak obrovský super prdeli, že to ani není možné. Ale ještě jsem dostal nápad, ten tady stojí. A já se podívám. Nechci. Chci něco zobrazit, ale někdy to tady je, ale...
Vybrat, odebrat. Nechci. Nechci, nechci, nechci. Nechci. To bude zrovna tady, ne? To víš, jo? Takže tady se podívám. Takhle. Nalezeno nula. Jestli třeba tady není zrovna nějaká hračka. Není, tak všechno je tady. Tady není žádná hračka. Všechny hračky jsou tady. Takže hračky jsou na původních místech. Já jsem si říkal, že se radši podívám, kdyby se náhodou rozhod to víc rozházet po mapě. A ne, takže hračky jsou na původních místech. Takže to zase můžu skrýt. Kdyby byla tady ta hračka, tak to hned se sopná. Jaký máme time? 4:05. Takže tohle ještě dohrká sem. A pro dnešek se bude končit. Tak, okay.
Takže já se tady loučím a zase někdy příště. Čus, bus, autobus.